Dneska vám ukážu 7 nejlepších originálních LEGO dárků, které můžete darovat své polovičce, lásce, přítelkyni, manželce, ženě. Zkrátka, můžete tím udělat radost své drahé polovičce. Pojďme na to. No a první je tady tahle nádherná LEGO orchidej. Samozřejmě, jak můžete dobře hádat, tak v této ukázce budou převážně květiny, jelikož LEGO vyrábí spoustu takovýchhle krásných setů a myslím si, že to zacílili úplně perfektně. No a tohle je jedna z nich a je to bonsai, takže pokud jste spíše příznivci nějakých květin takhle v květináči, který si krásně někam takhle položíte, tady se zrovna nevejde, protože polička je moc malá, ale třeba sem, krásně si ji někam položíte a vypadá naprosto skvěle, tak tuhletu orchidej si ženete třeba okolo 900 korun už, což je za mě naprosto skvělý a stavba je taky super, akorát ji mám trošku zaprášenou, takže očistěte si ji, ale jinak je to super set a velmi bych vám ho doporučil. Sám jsem ho přítelkyni koupil a byla velmi nadšená. Takže mluvím z vlastní zkušenosti, chápeš? Okolo 1000 korun seženete tenhle ten úžasný LEGO bonsai, který je také vhodnou alternativou a tohle je takový, že to bych si koupil já třeba. To je skvělý i pro muže, ono to jako není podle pohlaví, abyste si nemysleli, je to úplně fuk, kupte to třeba ufonovi, nevadí, to je to jedno. Ale zkrátka, chtěl jsem říct, že tenhle ten bonsai je skvělej a seženete ho okolo tak 1000 korun zhruba, když nemluvím o oficiální LEGO ceně, mluvím, že dá se na nalaze, na mólu, na těchto těch klasických obchodech. No a co je na něm skvělý, že vlastně vy máte tak trochu dva bonsai v jednom, protože tohle je teprve první verze bonsai v tomhle zeleném provedení, ale když tady otočím krabičku, tak můžete vidět, že ten bonsai má ještě takovýhle růžový provedení, když vlastně kvete. A vy si můžete sami zvolit, jaký provedení chcete. Oboje dvoje tyhle ty barvy dílků se nachází v balení, takže vy sami si vyberete zelený nebo růžový, nebo to můžete měnit v rámci roku, třeba v létě si dát zelený, nevím, na jaře růžový, je to prostě na vás. Ale je to krásný set a ještě má takovýhle krásný dřevěný podstavec, vypadá to fakt stylově, takže pro milovníky Japonska, prostě bonsaiů, top! No a teď pojďme rozbít tu sérii květin, protože tady máme tohle nádherného Kingfishera, neboli v češtině ledňáček. Je to nádherný set takovýhleho ledňáčka, výstavní a je to ze série Icons a ten bych vám třeba doporučil koupit na Muzeum of Bricks, kde ho mají za nejlepší cenu, opravdu za 950 korun. A tenhle ten shop vám to pošle perfektně zabalen, bez jakýhokoliv poškození a snady budete mít, mám dojem, dopravu zdarma, takže lepší už to být ani nemůže. No a tenhle ten Kingfisher v topíku, podívejte se, jak krásně vypadá, mě ještě teprve čeká jeho stavba, takže jsem na to velmi zvědavý, ale už teď, co jsem viděl z různých fotek, videí, tak je to fakt boží set a myslím si, že se vaší polovičce bude velmi líbit. Wildflower Bouquet, můžete slyšet, že tam mám náhradní dílky uvnitř, neřešte. Je to vlastně alternativa ke klasický kytici, kterou si ukážeme dále. A je to velmi hezký set, najdete ho okolo 1100 korun, je trošičku dražší než ostatní, ale jsou v něm strašně hezky zvolené ty barvy za mě, je to hrozně hezky barevný, všechno to k sobě ladí a vypadá to moc hezky. A ukážu vám, co lze potom vytvořit, když tohle smícháte třeba ještě s jiným setem, ale k tomu se přesuneme až u dalšího. A to, o čem mluvím, je klasický LEGO buket, který je zase velmi nádherný, pohybuje se zase okolo ty tisícovky, 1100, záleží, jak taky natrefíte na slevu a tak. No a když smícháte právě ten předchozí, tu kytici lučního kvíti s tímhle a různě si to namícháte, můžete vlastně dle sebe, tak můžete potom vytvořit něco takhle nádherného, což vytvořila mimochodem moje přítelkyně paní Šarková a ta si udělala takovýhle krásný buket, jelikož ode mě dostala velmi mnoho LEGO květin, takže potřebovala to nějak zkombinovat, no a tady můžete vidět, jak ten výsledek potom může vypadat a tady je to totálně mix, jsou tady ještě nějaký třeba slunečnice, které jsou ze setu, který si probereme dále. A jako vypadá to za mě skvěle, má to na stole a výhoda těchto LEGO květin je, že nikdy neuvadnou. To si myslím, že to je ta výhoda číslo jedna. Když kupujete klasické květiny, tak prostě za týden letí do koše. Za mě docela škoda, ale tohle máte opravdu na celý život, protože plast se jen tak jako nerozteče, jen tak nezmizí. Jedině, že by vám vyhořel barák. A to by nikomu z vás fakt nepřál. Takže
Podívejte se na tu nádheru. No a tím se přesouváme k těmhletěm menším balíčkům květin, jako jsou právě tady třeba slunečnice, které jsme teďkon řešili, nebo třeba tady lotusové květy, dělají se i růže, tulipány, je jich mnohem víc, tady těch malých setíků. A většinou tam najdete takhle po dvou nebo po třech květinách, které si můžete právě přimíchat do té veliké kytice a vytvořit si svoje vlastní variace. No a tyhle ty balíčky seženete třeba za 250-300 korun, některý stojí třeba 350, něco takového, je to poměrně velmi levn, jako takovej malej dáreček, třeba když se to jenom udělat radost, je to docela dost fajn. Tady ještě potom můžete právě vidět, jak vypadají, tady můžete vidět ty slunečnice, je to trochu neupraven, jo, tady mi pár dílků chybí, tady můžete právě vidět lotusové květy, tady můžete vidět třeba tulipány, no a to jsou všechno právě z těch malinkých setíků, tady třeba můžete vidět růžičky. Top! Jako poslední tady máme set, který bohužel nemám ještě, je to jeden z těch úplně nejnovějších, co se týče LEGO květin, a je to kytice růží, která je fakt jako nádherná, mně se strašně líbí, mám plánu ji asi nejspíš koupit, doufám, že se na tohle nedívá paní Šarková, a je to fakt krásný set, mně se celkově jako líbí červený růže, takže tohle je velmi v topu, ale ty už jsou trošku dražší, pohybují se někde okolo 1400 na oficiálním LEGO storu, no, trošičku si připlatíte, ale vzhledově jsou fakt moc krásný. Vy se teďkom běžte podívat na tenhle ten LEGO vlog, co tady vidíte, a stojí to za to, prosím vás, klikněte, mrkněte, dejte odběr, dejte like, budu za to moc rád, sdílejte video, pokud se vám líbilo, a mějte se fajn, vidíme se next time, čus!